Zdravím vás u dalšího videa na Minecraft týmu. Takže teď jsme v FTB Ultimate modpacku a já jsem se rozhodl, že na tenhle ten modpack budu natáčet vlastně let's play. Z toho Vault jste si vyhlasovali, že teda taky něco natočím, ale to až po prázdninách. Takže teď se pustíme do tohohle z toho, začneme tím, že si vytvoříme svět. Takže dáme survival, dáme si tu bonusovou čestku na začátek, ta je celkem dobrá. Word typ necháme defaultní asi a generate structures on. A seed, kdybyste chtěli, tak dáme the YouTube. A 3, 2, 1. Done. Pojmenujeme si ho nějak. Natáčení. Asi, to je jedno. A dáme OK, tak já to stopnu, až se mi to vygeneruje, tak to zapnu zase. Takže jsem zpátky, ježiši, teď se mi zase něco zaplo. A jej, tohle se zapíná tím, tak to není dobrý, mně se zapíná tohle s tou F9, tak já to... Tak, a je to. Takže, spawnuli jsme se v Autumn lese, kde jsou vlastně takovýhle barevný ty, saplingy. Teda saplingy, stromy. No a týhle z té série, takže já se tadyhle z té série pokusím, na to nevím kolik udělám dílů, ale nějak tak se v tom moc, jakože ve všech těch modech nevyznám, takže budeme poznávat asi společně nějak, tak s tím se mnou budete, no s tím videem, budeme zjišťovat vlastně k čemu co je. No a teďko na začátek si teda tady pokusím získat sapling z každého toho stromu, protože pak se mi to může hodit třeba, já nevím, k nějakému designu nebo tak něco. Ale to je zbytečný zatím, začneme základníma věcma tím, že si natěžím nějaký dřevo teda. Jinak jak vidíte tohle to čárkovaný, tak to si nevšímejte, to je takový bug nějaký v té hře. Teda ve hře, já to mám teďkon buglí nějak celý takhle z Minecraft. Ještě jsem chtěl něco zkusit, já si nejsem jistý tím, ale myslím, že jsem si sem neházel ten mod Tree Capitator. A mně by se tu celkem líbil ten mod, ale on tu asi není. A nevím, jestli si to ulehčovat nebo ne. Uvidíme. Aj, tak. Tak zkusíme. Na. Tak dobře. To je nevadí, nebudu si to sem dávat, to je zbytečný. Nebo zbytečný to není, ale nechci hrát takhle zanedka ze začátku s tím. No a teďko teda něco na jídlo si získáme, tadyhle zabijeme nějaký krávy. Hej. Ty jsou nějaký odolný. Kůže se nám taky hodí, jde. O, tady máme tu bonusovou česku, já jsem na ní zapomněl. No ty jo, hele, máme tady rovnou kamennou sekírku. Ty jo, torčky jaký vezmeme. Tak jo. A jdeme teda se kouknout dál, tenhle ten strom je pěkný. Oni všechny tenhle nějak tak ty. No ale to je jedno, to jak jsem říkal, to zatím necháme. Já se natěžím ještě teda nějaký to. Tamhle se ještě ta kráva, tak já ji zabiju. Ať máme jídlo a kůži. Tak. Tak. O, co to je za strom? A padá z něj ještě něco. Rubber guma. Rubber wood, to je, tyjo, ty mají nějakou novou texturu, koukám. Nebo to je něco jiného? Jakože by tohle to bylo rubber dřevo, já nevím, rubber stromy. O, máme teda sapling tohle z toho. No a... Rovnou jsme našli vesničku, koukám, tyjo, tohle je dobrý seed. Takže tadyhle si to asi nakrademe, bohužel. Nebo bohužel, pro nás je to dobrý vlastně, protože si získáme hnedka na začátek nějaký ty semínka a podobně, mrkev. Jinak je to na verzi Minecraftu 1.4.7. O, tady jsou i brambory, to je taky dobré. Tak. Tak. A koukneme se tady, co tu mají. Jestli tu náhodou nemají kováře a tak. Co je tohle? Jo, to je včelař.
Tak já nevím, mohl jsem tam prokopat. Sorry, kámo. Čau. Jo, aha, emeraldy nemám. Čekej, tadyhle mu vemu teda apiáry. Mám v tom nějaký včer... Dokonce v tom má včeličku. Tak. Jo. Jinak rozhodnul jsem se, že budu bydlet už dopředu takhle v... Vlastně v podzemí. A tam uděláme něco... No, nechte se překvapit dopředu, to vám nebudu říkat. Já už jsem si to nějak tak promýšlel dopředu, jak by mohlo vypadat to... Moje vlastně sídlo, tam kde bude bydlet. A jestli se mi to povede tak, jak to plánuju, tak... by to mohlo být dobrý. No a my se zkusíme kouknout, jestli tady dnes náhodou nebudou mít kováře, protože tam by se mohly najít taky dost užitečné věci. A tady v tom se vlastně generují už v těch domech i ty věci z toho FTBčka, takže... Sakra. Takže se tu vygenerují v těch truhlách třeba u toho... No, knihovny mu taky máme ty, jaké nejsou levný. Jo, abych dořekl tam to, takže například jak se generujou železo a tak u toho kováře, tak teď se bude generovat i kopr a takovýhle věci. Ježíš, kdo to je? Knowledge fragment, jo? To je z Towncraftu, jo? To jsem nevěděl, že je tu i Towncraftová postavička. Koukám, že tahle vesnička je celkem velká. Že už jsem tady našel dalšího knihovníka, jakože... budou knihovníka. Už máme celkem dost knih. O, tady jsou ty pěkný bloky. Ty jo, a vlci. Hustý. Tak jo, ještě jsem se chtěl kouknout, tam jsem myslel tady. To je kovář, ne? Ne. Jo, ne. Co to je? To nevím. Mi to jedno nějak tak. Šup, ven. Ty hrodi. Tak. A já nevím, ty jo, jestli tady mají kováře, jestli ne, tak je to celkem škoda. Takže... Hej. Ta vesnička je nějaká divná celá. Hele, ono už to zase vyrostlo, jo? Nebo to je jiný? To je asi jiný. Tak to nevadí, tak budeme mít toho víc aspoň. To není nikdy na škodu. No a než se pustíme vlastně ještě do nějakých těch věcí z toho FTBčka, tak to bude chvíli trvat. Ale s tím asi nic nenaděláme, no. Já přemýšlím nad tím, že bych to stopnul, nalez nějaký suroviny, nějak si založil nějakou základní tu a pak se vám zase ozval. No tak já si to kouknu po té vesničce, jak jsem říkal, tak ty jo, vidíte to na té minimapě těch kostlivců, tam bude určitě spawner. Čekejte, koukneme se tam. Ale kde to je? Ty jsou tady někde v podzemí. Ale my by asi stejně neporazili bychom, kdyby to. Jo, jsme tu. Já tam nic nevidím, já tam hodím tuhle torčku. Sice ho tam vidím, ale... Jestli je tam spawner, podle tohohle nepoznám, no nic. Tak. Tady v těm velkým lese, nevím, jestli chci bydlet s těma velkýma stromama, protože... Ne, vlastně jako bydlet. Bydlet chci v té jeskyni, ale... jestli... si tam udělám základní... Tak já si ji udělám u té vesničky. Asi tu základní... Ježiš, já se nemůžu dostat. Tu základní budovu nebo tak něco. No tak já zatím to vypnu a až si nějak tak jakože založím nějak ten základ, kde budu mít nějaký suroviny a takovýhle, jak se vám zase ozvu. Takže zatím... Tak, teď jsem zpátky a... Jak vidíte, tak jsem si takhle vzal tady jenom torčky, postavil jsem si sem chestu, crafting table, ještě se kouknu na zvuky, jak jsme na tom s nima, dobré. A udělal jsem si tady vlastně furnejsku. No a byl jsem tady v dole a našel jsem nějaký železo, takže jsem si dal hnedka vypálit, protože ho potřebujeme na skoro všechny věci u craftingu, teda jako na vytěžení jsem tím myslel.
Jinak díly budu dělat 20-minutový. Sice si to teďko neodměřuju, tak já si rukou, kolik máme nahráto. Takže máme nahráto 10 minut, takže to je docela v pohodě, takže můžeme nahrávat dál. A co jsem říkal, jo, že jsem si natěžil to železo, dal jsem si ho vypálit kvůli tomu, aby se mohli vytěžit víc věcí, protože teď už máme železný krumpáč a díky tomu můžeme těžit vlastně skoro všechno, no všechno. No a teď teda si ještě vytvořím nějaký torčky, abych jich měl víc, mám jich jinak jenom 16, tak. A půjdeme se vrátit asi ještě do dolu, možná bych si mohl vytvořit ještě jednu tu čestku, protože koukám, že mi nějak tak nestačí. Sem si dáme vypálit možná něco. A ne. Tak asi ne. Takže jdeme zase dolů. A natěžíme tady něco, už jsem našel i urán, emerald nebo jak se tomu říká, takovýmu tomu zelenýmu. No a vlastně k čemu se to dá využít. Takže tenhle ten emerald, co tu máme, tak ten můžeme použít jednoduše k výrobě nástrojů, meče a tak. Což se nám dost hodí, protože se s tím těží jako s diamantovým skoro. Ještě jde se koukneme, jestli tu něco není, protože jeden takhle zblbě tu. Fakt? Dobře. A kde jdeme dál? Jo, ještě jsem se chtěl tady vrátit, sakra. Dobře, tadyhle jsem ještě měl ten urán. Tak. Tak, a teďka musíme sledovat úroveň, protože se dostaneme asi na úroveň 12, tam se těží nejlíp, jak už možná většina z vás ví. O, tin, to se vždycky hodí, toho je nedostatek. Mně se to teda nezdálo, já ty nový verze tolik nehrál, ale jinak já jsem v minulých verzích nikdy s tinem potíže neměl. Tak, tohle je ksichorium, z toho se dělají světla a takový bloky, to si můžeme ukázat, když tak, aby jsme to vzali narychlo. Ale mně je jasný, že tenhle ten první díl nebude nějak tak nic moc, protože první díly prostě nejdou udělat nějak moc zábavný. Aspoň ne v tomhle případě a konečně jsme našli teda nějakou kejvku, takže si tam slezeme. To se povedlo. Tadyhle si nebudu zastavovat ty suroviny. Aha, tak to nebyla moc velká kejvka. Jo, byla. Vidím to na mapě. Akorát nevím, v jaký je to výšce a zdá se, že je to to. Ne, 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 ne. Nevím, vypadalo to jak trhlina, ale teď si tím nejsem jistý. O, konečně další. Tady můžete vidět to zelený, to. Tady dole takhle to modrý. To je safír, z toho se dají taky dělat nástroje, to samý co emerald. A pak ještě rubín, to je červený a to jsme zatím nenašli, ale ono je to nějak tak jedno. Tak. Tenhle máme ještě ksichorium černý teda, ono to vypadá celkem pěkně, ale je to fakt jenom kvůli designu. Tak, tamhle vidíme nějakou tu kejvku, to bude asi tady, tak. To já nemám lopatu. Tenhle vidíme něco červený, a to vůbec nevím, co je. Koukám ale, že tenhle ta kejvka je celkem dobrá na suroviny. Tak. Natěžíme tu nějaký železo a pak skočíme nahoru, kde já se vám pokusím ukázat něco s tím psychoriem z těch bloků. A mohli bychom možná už s něčím začít, já nevím, s Towncraftem. Už je jako celkem brzo začínat s tím, ale. Teda, že už je, že je ještě brzo začínat s tím, ale proč ne, že jo? Aspoň to bude zábavnější, když to točím. Tak. Ta láva mi tu štve. Tak, teď by měla odtejkat. Nebo možná ne. A to je problém. Co je tohle? Bauxit? Taky nevím teď, k čemu je. Jo, tohle to máme z Towncraftu. No, koukám, že se nám teď celkem vede uhořet hnedka začátku v lávě se všema věcma. Ale to je v pohodě.
Já akorát doufám, že jako nějak tak se nám povede sebrat aspoň ty emeraldy, protože to bylo jediný důležitý, co jsem u sebe měl, jinak všechno ostatní mi nějak tak nevadilo, pak ještě teda ten Iron Crumb. No a jestli teda to najdu, tak se pak vrátíme nahoru a zkusíme něco tady to. Víte co? Stěžit. Teda stěžit, něco z toho toho. No, něco tu je. Moc ne, ale... něco málo. Tohle... emeraldy máme, teda safíry. A zbytek nám uhořel. Tak, to teďkon už asi nic moc neuděláme. Tin máme aspoň, ten bauxit nějaký. No, jdeme zpátky. Ukážeme si teda něco s tím. Bože, blbá láva. To jsou faily, hnedka na začátku takhle spadnou do lávy a uhořet. Ale to se stává, no. S tím nic nenaděláme. Tak. Jdeme nahoru. To je v trojku, už bych mohl vypnout. Jo. A ukážeme si teda něco s tím psychoriem. Já vám ukážu ty bloky, co se z toho dá dělat a jak to vypadá. Tak. Psychorium. Tak se koukneme takhle, takhle. A tenhle máme první blok, ten se dělá takhle. Tak. Dark Psychorium. Jo, to vypadá takto. A dá se to vypejkat. Tadyhle máme ještě modrý teda. Musí jich být vypečených teda 9, aby jsme měli ty. Z toho se stane něco jako ingoty a z těch se potom dá dělat vlastně. Tak, vytvoříme ještě teda krump. Z těch se dá vlastně pak dělat ještě blok. Který vypadá nějak tak podobně, ale jiný, no. Tak. Já počkám, než se to vypeče a pak budu zpátky. Tak jo, takže jsem zpátky, máme to vypálený a... teď, když to dáme... to je ten samej. Zkusíme. Ha. Ah, bože, já jsem to vypaloval kvůli tomu samému bloku. To je jedno, takže máme dva bloky tady, si je hodíme takhle. Tak, provokrasu. Oh, nic moc. Ale jo, jde to. Pak jsou tu ještě nějaký, koukám, lighty. Ty se vytvářejí pomocí redstoneu, ten ještě nemáme. Ale to bude zajímavý, teda glowstone ještě a takovýhle. No, to bysme teda měli a protože už máme i knížku, jak tak tady koukám, tak bysme mohli zkusit něco z Towncraftu. Ale teďkon Taumonomicon, potřebuji zjistit, jak se dělal. Nějak jsem zapomněl, jak se dělal Taumonomicon. Tady je, ale nevím, jak se dělá. Taumonomicon. Ten se dělá snad z knihovny, ne? K tomu je potřeba taková hůlka, myslím. A teď nevím, jak se dělala ta hůlka. Tak se podíváme, jak se dělá taková hůlka. S tou se klikne pak na tu knihovnu a z toho se vytvoří ta kniha. A teď potřebuji najít tu hůlku. To je divný, že jsem si vůbec vzpomněl ještě na to. Takže... kvarc, jo, z kvarců se dají dělat věci, jo. A ta hůlka kde? Ty injekce. Co z toho v TBčka dělají? Ježíš, já tu hůlku asi... jo, tadyhle máme. Towncraft. A... ne, to není ona. Teďkon, kde je ta originální, normální hůlka, kterou já potřebuju? Já už vidím, jaký tady budu hledat zbytečně. Tak já sekundu, já to najdu a pak budu zpátky. Tak, jsem zpátky, teďkon už bez těch blbejch čar tady. No a... ještě potřebujeme teda jednu věc, kterou nemám teďkon u sebe. A to je gold nugget, takže my musíme najít zlato.
Takže jdeme hledat zlato. A potom, co najdeme zlato, tak vlastně už budeme moct vytvořit tu tamtu blbost a vytvořit si tam Taumonomikon. Pomocí té hůlky, kterou vlastně vytvoříme z knihovny ten Taumonomikon. To si ale za chvíli ukážeme. Jo, já nemám meč. Bože, tak já se vrátím nahoru, vyrobím meč a půjdu sem dolů a pak se vrátím. Tak jo, takže jsem zpátky, kostlivec si pro mě přišel až sem dolů, takže jsem ho musel zabít, teda až sem nahoru, takže jsem musel zabít tady nahoře. No a teďkon půjdeme dolů se rakovnout po tom zlatě, který by se nám hodilo. Do začátku nějak tak. Ty čáry mi tu štvou. To si když tak vyzbírám potom, teďka mě zajímá hlavně tata. A my nemáme ani světlo. Ježiši, já na nic nemyslím. Tak to nevadí, jak se natěžíme ještě teda urán, o který jsme nejspíš taky přišli o ten minulej. No a díky tomu failu teda já bych řík, že pro dnešek to stačilo. Sice jsme pro tenhle ten díl vlastně nic neudělali skoro, ale příště už si přichystám nějaký natěžený suroviny možná a pustíme se do toho pořádně vlastně, no. Takže tenhle je takový úvodní díl a já se s vámi teda pro tenhle ten díl loučím a pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, můžete nám napsat komentář, nás to jenom podpoří v naší tvorbě. Takže zatím čau.